Ahoj, já jsem Maki a vítanka se u dalšího Robloxu. Dneska tady máme Wash Simulator a jde o to, že tady peru teda prádlo. Chvilku jsem si to teďka zahrála, bylo mi to doporučené Vendou a musím říct, to je makačka jak sviň. Tady furt běhám jak ten magor, ale hezky jako teda chápu, kupuju, peru prádlo, zároveň ho dávám zase zpátky a dobrý je sbírat ty věci, které svítějí. To jsem pochopila. Už jsem si tady koupila i takovou jako special, teda pro mě special, protože jsem neměla tolik peněz, že jo. Samozřejmě, když takhle začínám, tak jsem si pořídila tuhle tu pračku. Musím říct, že se mi celkem líbí ten jejich design, že je taková jako dřevěná v podstatě. Ale co bych chtěla, tak si pořídit ještě lepší pračku, samozřejmě. Čím víc, tím líp. A nechci tady běhat jak ten vocas furt dokola, tam sem, tam sem. Takže, naplníme pračky, ať se perou. Sice jo, pak budu zase jako magor běhat tam sem, tam sem. Chtěla bych právě koupit si to lepší. Takže, tuhle tu hezky zaobstaráme. Teda, co mě trošku štve, tak je, že vždycky ta pračka musí být prostě 5 z 5, 6 z 6, vždycky naplněna. A když toho tam je víc, tak už je to blbý. Takže rychle tady vezmu nějaký. Třeba tuhle podošku, sakra, to jsem nestihla. Někdo mi ji vzal. To vezmu. Tohle vyhodím zpátky sem a půjdeme se podívat teda, kolik stojí nějaká lepší pračka. Už jsem pochopila i, že tady chodí nějaký nebo jezdí nějaký spin, který musíte spinovat, což předtím jsem ho tak trochu jako nestihla, jo, protože jsem to staralo prádlo a já, sakra, co chceš? Tak dobrý, už jsem to pochopila. Jdem se teda podívat na ty pračky. Za 50 nebo 90. Musí se nechat, že tenhle ten design fakt je hustý. Tenhle ten je fakt hustý. Možná bych si ji, já si ji pořídím, že je fakt hezká. Ale pak bych si ji musela pořídit teda mnohem lepší tohleto, protože to si budeme, to stojí fakt hodně. Takže budu jak ten ocas furt běhat tam sem, takže bych asi vyměnila nějakou tu, jak to říct, takovou tu rezatou pračku, co máte na začátek. Tak to bych asi vyměnila, asi to rovnou i hodíme teda pryč. A tím můžu zlikvidovat a dáme tam nějakou lepší. Samozřejmě bych se chtěla snažit, ježiš, tady si sedat, to je úplně na pěst. Samozřejmě, co bych chtěla, tak si našetřit v tomhletom díle, pokud by byl další, to záleží jenom na vás. Zatím mě to baví, ale nevím, jestli bych i třeba z toho, jak otočila pokračování, to by asi záleželo na vás. Takže budu se snažit pořídit si ten lepší koš na prádlo, který by byl jako mnohem dražší. Samozřejmě chápu, že čím lepší pračka, tím dostáváte lepší money. Takže budu se snažit to dávat hlavně do těchto těch dvou a tří. V podstatě, tady vezmu jenom dvě prádla a na tyhle ty si už jako vybodnu. Možná bych je mohla dát rovnou i pryč, protože ty už požívat nebudu a ty dostávám málo. Jenom mě tak trochu zajímá, dá se to prodat? Ne, to tam nechci. Dá se to prodat? To jsem ještě neskoumala, ale mohlo by to jít. Tady vezmu prádlo, hezky ho odnesu. Je fajn, co musím hned pochválit na začátek, že tady je shift. Což je super, tyhle ty křesla dám asi pak do prčic, pokud by to šlo, to jsem ještě neskoušela. Ale je fakt super, že tady ten shift, že prostě můžete běhat, to je úplně důležitý vždycky u tohleto, kdy je furt běhat jak ten ocas. Navedem tady trinky, svetry, ty rukavice, hezky tohle naplníme, potřebuji ještě dva. Se mi to hezky zaprne a tady to vezmu. Teď už se mi to líbí, že jako z toho stíhám, v podstatě, že jednu vodnesu, rovnou ji naplním, 6 můžu, aspoň toho nemusím brát víc. A tohle se mi hezky dodělá, sice jo, trvá to díl, ale jak běhám tam sem, tak je to mnohem lepší, nebo jakože prostě tolik času jakoby nečekám. Že to je i pro mě příjemnější. Jinak koukám, že už mám teda těch 100 paré, tady naberu teda těch 5. A půjdu si koupit lepší košík. Lepší košík tam to brát rovnou nebudu. Protože prostě nebudu. Takže si koupíme lepší koš. Ten koupím tady za 5 kilo sem magor. Víte, to je jenom koš na prádlo. Sice tady je to dost důležitý, ale je to jenom koš na prádlo. Zkusím to se trošku vydělat.
Možná si sama tady to hezky seberu. No vidíte, už to rovnou vezmu skoro za jeden zátah. Rovnou i nabereme nějaký prádlo, že jo, takhle cestou. I ten, jak se to tam je? Ten magnet, teďka jsem super sakra. Vím, jak to vypadá, ale nevím, jak se to jmenuje. Magnet, tak je fajn si ho sebrat a zároveň to vlastně sbírá i za vás. Tak jako jo, je to příjemnější, že vlastně jenom přes to projdete a čus. Klikání mi taky nevadí, takže budu chvilku teďka čekat, než se mi všechno vypadá. Zkusíme si trošku našetřit a pak půjdeme spolu koupit další pračky. Mám krásných 260 korun, takže si jdu pořídit nějakou lepší teda pračku. Doma, ale mě to zajelo. Taková celkem nebezpečná cesta, bych řekla. My jsme si teda kupovali tuhle tu. Za těch 90, pak tady mi za 100 padé, jo. Já si koupím asi zatím tyhle, ty se mi fakt hodně líbilo, takže si koupím rovnou dvě. A ještě si teda našetřím tu desítku, abych měla vlastně rovnou tři pak. Vacha, teďka jdu já. jo, a ty křesílka jsem si skryla, mnohem je to příjemnější. Mnohem. A tuhle to bych asi rovnou dala pryč, ale vezmu si z ní ještě teda to prádlo a pak ji dáme pryč. Sice jo, čím víc praček, tím lepší. Ale... já si tam nechám jenom ty, co se mi tam líbí. Takže tohle tu dáme do pryč. Tuhle dáme pryč. Promiň, už tam nejseš. A ještě doplníme teda to prádlo. Musím říct, že teďka se tady napojilo celkem dost lidí a... co? To prádlo hned mizí. Takové nepříjemné, že pak musíte vlastně sbírat. Sice jo, mohla bych si vzít furt ten magnet, ale nechci. Takže teďka hezky krásně čekám. Dvě pračky se mi vyprou najednou a pak zase můžu zase jet někam jinam. Jinak asi tyhle ty pračky bych teďka jako nechala být a radši bych šetřila na ten koš. To je asi důležitý. Ha, tohleto svítící bychom si... mohli vzít a dobrý, trefilo se mi to krásně. Ještě tady mi chybí tři. Tak, krása sem. Tady to vezmu, krása. A budu šetřit teda to 5 kilo. Ha, něco je venku, tam jdu, tam běžím. Tohleto jsem minule prostě propásla, protože jsem nějak tomu ani nevěnovala pozornost. Jako uvidíme teda... co dostaneme? Zlatou ponožku. Takže to dostanu vždycky nějakou věc, co je zlatýho a tak. Dobře, tak prádlo jsme si nabrali, tady to hezky. Aspoň se nám doprali pračky, což je celkem i výhoda. Řekla bych, že tam můžu spinovat furt, což už se mi nechce čekat. A už to stejně, jak podle mě nestíhám. Jo, teďka už to bude odjíždět, takže si tady pomalu nabereme to prádlo zbylý a za chvilku budeme mít podle mě to 5 kilčo, takže si chvilku počkáme na to 5 kilčo a pak si pořídíme teda lepší koš. Krásný 5 kilčo máme, takže si jdem pro lepší koš, nebo aby se měli, že jo, víc toho v tom koši, což bude pecka. Takže najdeme tady krásně za 5 kilo. Máme krásný zelený a pak stojí 2,5, jste se... jako vážně, 2,5 tisíce za blbej koš na prádlo bych asi v životě jako nedala, jo. Ale dobře, máme teda 20, vezmeme rovnou vlastně 3 pračky, když nepočítám, že to jsou vlastně tyhle ty cihlový, takže super. Dáme to, teda prodáme to, vrátíme to a rovnou si zase nazbíráme prádlo. Teď už vím, že příště, až tam bude spin, tak budu spinovat jak ten magor. Zatím si hezky naberem pračky a zase asi budeme chvilku šetřit. Sice teďka se už jako šetří, nebo prodává, nebo jak to měla říct, pere mnohem líp, už to dává mnohem větší. Samozřejmě určitě mi napíšte třeba do komentářů, jaký máte zkušenosti, jestli je v tom ještě nějaký fígl, prostě kupovat buď lepší ty pračky furt, anebo jakoby třeba všech těch, nevím kolik tam je míst, 7 míst, 8 míst, jestli mám vzít jakoby jenom tyhle ty, všech 8, nebo lepší pračky a budu jich mít míň, to mi napište do komentářů, protože to by mě zajímalo, co se vyplatí. Věřím tomu, že mezi vámi se určitě nějaký najde takovýhle magor, který to prostě jakoby, ne že magor, ale chápete mě. Mike už mluví, nebo už mluvím moc rychle, tak už to asi jako musím si dát chvilku pauzu, bych asi řekla, takže budu zase chvilku šetřit. A
uvidíme, nebo mohla bych teoreticky si pořídit teda víc těch praček. To je nápad. Já je možná koupím hned. A pak mi budete, pak budu číst asi komentáře ohledně toho, teda jestli mi tam budete radit něco nebo tak. Ale jdem si pořídit teda ty zbylý pračky. Jo, teďka vy si tam vysypejte to svoje prádlo špinavý. O, máme tady i valentýnskou kolekci. Nevyplatí se, lidi, bych řekla. Takže koupím si rovnou tyhle ty. Mám další teda 3. Teď už se bude teda prát jak po másle, ale řekla bych, že už to zase jako nebudu stíhat, bych řekla. Teda dle mého. Myslím si to. Uvidíme, zjistíme to za chvilku. Takže placement sem, sem. A chybí mi teda ještě jenom jedna pračka, abych teda měla úplně všech 8. Což, co si budeme, když se takhle podívám tady na to prádlo, tak... toho prádla je tady celkem málo. Nebo jako je hned rychle vybrakovaný takhle. Tady vezmu prádlo. A zase to naplníme. Teď už to mám podle mě rozdělený na takový ty etapy, že jedny pračky perou, odnesu, druhý pračky perou, odnesu a třetí zase vydám a odnesu. Nebo to taky stíhat nebudu, že? To je taky jako možnost. A prádlo rychle. Už mám všechno? Nemám. Už mám plno. Krása. Doprčis, ona už je dodělaná. Tak jo, tady si počkám na tyhle ty zbylý dvě. Tak, krása, to odnesem a vezmu si asi možná tentokrát i ten... Ne, nevezmu si ho. Prostě to nazbírám. Těch 20, super, to zase tak těžký nebylo. A už budu opět, jo, tak možná jsem to vychytala hodně dobře, že mi to vždycky fakt dopere a budu tam moc dát další to prádlo. Lidi, už mám skoro 1000 a trošku mě, jak to říct, trošku mě láká si pořídit jednu z těch nejlepších praček, nebo na, za který si, kterou si teďka můžu dovolit. A možná to udělám, jo. Možná to bude chyba, ale já prostě chci vyzkoušet nějakou tu special, nebo nějakou tu lepší pračku, která stojí prostě hodně. 920, vážně nemám 3 koruny, jdu se vrátit a chci tuhle tu modrou, to vypadá hodně hezky. Takže já si tam pozbírám, mám tam teďka 4 pračky, pokud se nemýlím, nebo možná skoro všechny. Tak se beru teda skoro všechny a já chci tu modrou. Teďka mě zmáhá, co když budu mít i na tu další, tak vezmu rovnou asi všechny pračky. Ještě se jednou vrátím a třeba budu mít i na lepší pračku. To je pro mě celkem výzva, když to tak řeknu. Takhle, když to řeknu nahlas, předtím to neznělo tak divně, nebo chamtivě, nebo jak bych to měla nazvat. Ale jdu si pořídit ještě lepší pračku. Třeba na ní nebudu mít, nebo třeba jo. To zjistím teďka. Jinak můj cíl je teda ta modrá, teda modrobílá. Ale třeba, tak jo, budeme mít jenom na tuhletu, tahleta fakt stojí už hodně, na tu teda nemám. Ale pořizuju si teda tuhletu modrou, ta vypadá fakt hezky. A dám to asi na to poslední 8. místo. Teďka budu mít záhul praček jako prase, ale je fakt hezká. 9 míst můžu mít, fakt vypadá božsky. Teda teďka se asi uklikám jako do smrti, mega hodně se uklikám. Ale to nevadí, já to hezky naplním a zajímá mě, kolik z toho teda dostanu, protože že čím lepší pračka, tím víc peněz dostáváte. Takže doplním všechny pračky a uvidíme, kolik toho vlastně naberu za ty pračky, hlavně za tu modrou, takže tu zjistíme asi samotnou. Takže chvíli si počkáme a naplníme to teda pro dámatel. Ok, pračka nám teda nám doprala, mám 9 a kolik dostanu za 9? 135 korunů, což je dobrý. Což je dobrý, já teda tady se beru ty zbylý pračky, rovnou to teda naplním. Sice teďka se blbě jako sbírá to prádlo, takže se mi spíš jako nechce sbírat, takže radši vezmu tyhle ty zbylý pračky a prodám to a budu mít celkem dost coinů. Za 3 pračky dávám, dostanu 100. Tyjo, teďka tady je dost prádla, takže rychle klikáme, naplníme pračky a uvidíme kolik, nebo možná, že bych si pořídila pak ještě další modrou. To asi ne. Zatím budu takhle doplňovat zásoby prádla a prát to. A přichází nám spin, nebo to, co chápeme se. Jo, aha, ne, to je další prádlo.
To nám teda ještě jakoby takhle oznamuje, který vlastně tam jsou ty takový ty special prádla. Sakra, já už mám plno. Nemám plno, jak to, že nemůžu mít? Mám plno. Jo, aha, já to totiž nemůžu nikam dát. Teďka jsem si trošku to... Nebudu zprostá, ale chápeme se. Co chci říct. Tak jo, to byla moje chyba, nevadí. Tady se mi aspoň dopralo prádlo, já to hezky zase vyndám. A já si počkám na ten spin, ten zkusíme, pokud teda přijde co nejdřív, bylo by to fajn. Ale počkám si na něj a zkusíme vyspinovat snad jedno z těch nejlepších, z nejlepšího prádla. Ty vole, zrovna spina, já mám plnou pračku. Chápete to? Já teďka, tyjo, kdy to přijede, ne? A najednou dám si všechno prádlo a najednou spin tady bude. Ok, vyprázdnila jsem si dvě pračky, takže budu mít jakoby 14 volného, když to tak řeknu. Takže si zaspinujem opět něco a myslím si, že bych to tady mohla krásně ukončit. Nic navíc jsem teda nekupovala. Příště, co budem určitě kupovat, tak stihnu ještě jedno? Ne. Máme galoty. Příště, co bych chtěla určitě koupit, tak je lepší koš. Jdem tohle prát, tohle to seberu. A já to tady hezky ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Určitě mi napište do komentářů, na co jsem se ptala. A uvidíme, kam se dostanu třeba příště, pokud by nějaký další díl byl, že tak. Mějte se krásně a čus.